První dvě třetiny si myslím, že jsme hráli výborně, nedali jsme jim moc šancí. Plnili jsme herní plán, pokyny od trenéra, ve třetí třetině tam trošku nás srazili taktický chyby, si myslím, ale našli jsme cestu, jak vyhrát zápas za tři body, což proti takovému soupeři se počítá. Dvě třetiny jsme jich v podstatě ku něčemu, dá se povědět, že nepustili, hráli jsme fakt super. V třetí ukázali fakt svou kvalitu, takže ne, že by my jsme prestali, ale oni ukázali kvalitu, dali v přesilovkách goly, takže to bylo to, čo ten zápas v podstatě skoro otočilo, no ale na konci jsme my využili přesilovku a jsme rádi, že jsme získali ty tři body důležité. Ten kritický moment v té třetí třetině je to vyrovnání a vy jste ho zvládli, což je určitě hodně cenné. No jasně, tak bojovali jsme a potom jsme zabojovali o ten prevrat, aby se ku nám otočilo a nakonec to tam padlo a bojovali jsme, aby jsme ten zápas vládli a asi išli na prvé místo. Co jste si řekli po zápase v kabině, nebo co jste si vyslechli od trenéra? Tak hovoril jednu situaci ohledom těch oslabení, co jsme mali, no a potom, že jsme si to zasloužili a že jsme bojovali těch 60 minut, takže nic také, co by mohlo jít do kamery. Myslím si, že jsme odvedli super výkon, hráli jsme parádně dvě třetiny. Tam tý třetí nám trošku uteklo, dostali jsme tři rychlé góly, ale dokázali jsme to obrátit na naší stranu, ukázali jsme, jakou máme sílu a nakonec jsme ten zápas vyhráli. To byla hodně těžká situace z 0-3 v té třetí třetině a dokonce ještě zbývalo docela dost času, ale vy jste se z toho dokázali dostat. Samozřejmě, jak říkám, semkli jsme se, začali jsme hrát jednodušeji prostě a ubránili jsme to, otočili jsme to na naší stranu, pak jsme dali góla přesilovce a vyhráli jsme. Tam se ukázala ta síla našeho týmu, že jsme vlastně všichni jsme věřili, že ten zápas vyhrajeme a povedlo se to. No. Zklamání z toho, že si nedosáhl hat-triku není? Ne, to je jako hlavně, že se udělali tři body, je to takový klišé, ale samozřejmě, že je cenější výhra, to je jasný. Velice kvalitní soupeř, ale myslím si, že my jsme na ně byli velice, velice dobře připravení. Věděli jsme, co budou hrát, jak se budou prezentovat, že ho hrajou výborně celou sezónu. Ale jak už je to s každým soupeřem, který hrajeme, hlavně je to o nás. A jak říkám, byli jsme dobře připravení. Kromě 4 minut celého zápasu si myslím, že jsme i byli lepší a neřekl bych, že bychom dominovali nějak, ale myslím si, že jsme hráli víc na puku a vytvořili jsme si spoustu šancí, ale klobouk dolů před Třincem, jo. Zastavu 3-0, nesložili zbraně a vyrovnali na 3-3 a zaplaj pánbůh, že nám spadlo na konci přesilovce. Zároveň ale klobouk dolů i před váma, protože z 0-3 na 3-3 to potom z toho se těžko dostává. No, samozřejmě, no, to je těžký na psychiku, ale my si to říkáme celý rok, musíme hrát sebevědomí jako kádr, tady máme, myslím si, jeden z nejlepších v extralize, ne-li nejlepší a prostě není se čeho bát. Jo. Teďka je průběh sezóny, něco jsme si nahráli, ale nemůžeme se uspokojit. Musíme hrát sebevědomí, jak jsem už zmínil a to nás dostane co nejdál. No. První stupínek je dostat se do playoff a pak půjdeme dál. Je to scalp lídra, to se určitě cení. Tak samozřejmě, že hraje se tam o špičku v tabulce, tak to je samozřejmě vždycky něco extra. A jak jsem říkal, Třinec velice kvalitní soupeř, mají kvalitního trenéra, kvalitní útok, obranu i brankáře. A jak jste už zmínil, jako velice se toho ceníme a doufám, že nám to pomůže do dalších zápasů. Děkuji.